Dobrý den, přátelé, je tady další zkouška. Předem se omlouvám, došlo k výpadku kamery, takže malý kousek tam není, asi zhruba 30 sekund, než jsem si to uvědomil. Bohužel dochází k tomu, že v okamžiku, když žák mu zastaví motor, tak jak startují, tak ta kamera se občas nezapne korektně, protože tak zapnutí, vypnutí, zapnutí, takže trošku zmatek, ale pokusím to ohlídat a dám na to pozor příště. Tak, tady komisař říká, že máme doprava na výjezdu a následně pokračovat rovně. Ten žák bohužel odbočí doprava, což samozřejmě není žádná závažná chyba, nic hrozného se neděje, ale na druhou stranu je potřeba si uvědomit, že je potřeba poslouchat ty příkazy komisaře a hlídat si to. Je to součástí hodnocení té zkoušky, jak ten žák jakoby sleduje ten provoz, jak je schopný se v tom zorientovat, nakolik má vlastně jakoby rezervy v úvozovkách. Tak, na konci mám odbočit doleva. Tady na té Jablonecké ulici byl trošku zmatek, tady probíhá ta stavba, jak vidíte, jak tady parkují auta, montají se tady stavební nějaká vozidla, stavební stroje, vozovka trošku občas nečištěná. My jsme zastavili trošku brzo, na podruhé jsme zastavili ještě podle mě trošku brzo a nakonec jsme to projeli, takže bylo by lepší zastavit rovnou v tom výhledu, to by bylo jasné, že do té křižovatky je náležitě vidět a je to bezpečné. Já to zdůrazním žákům vždycky, když už zastavujete, tak tam, kde je vidět, zastavit tam, kde nevidím, nedává žádný smysl. Ať je to stopka nebo jakákoliv jiná situace, s výjimkou semaforu, tam zastavím samozřejmě na čáře. Projíždíme, jak vidíte, rychlost je v pořádku a komisař hlásí, že máme odbočit doleva směrem jakoby Praha Turnov. Tady ta část je taková malinko nudnější, tady se toho moc neděje, takže to zkusím nějak zapovídat. Ten šalďák je zvláštní místo, protože přestože ho jezdíme často a mám na to speciální video, aby se žáci mohli podívat, co tam je, tak se na něm dost často ztrácí. Pravda je to, že zrovna z tohohle toho směru z Jablonecké ulice směr Praha Turnov moc často nejezdím, to se přiznám. Na druhou stranu zase obráceně je to ve své podstatě standardní situace, to znamená odbočujeme doleva, takže měl by tam být blinker vlevo, měl by tam být pohled do zrcátka a najet tím vozidlem co nejvíce vlevo, to znamená k té čáře, která odděluje ty jízdní směry. Jak vidíte, nám to zas tak moc nejde. Jsme tak nějak na prostředku, možná trošku jít vlevo než to auto před námi, ale určitě to není správně. Navíc je to tady bez směrovky, bez blinkru, takže kdyby za námi někdo jel, tak ani neví, že odbočujeme doleva. Na tomto místě a nejenom tady je to odbočení doleva nějaké takové zakleté, mně přijde. Jak jsem řekl už v nějakém minulém videu, připravuju speciální edici na odbočování doleva, takže těšte se. Já nevím, co na to za problém. Nechápu to, pořád se to opakuje, pořád se to objevuje. Nejenom tady nám v rámci autoškoly, ale i spousta ostatních řidičů tak nějak se pravděpodobně motají po té silnici, odbočují doleva od pravé strany nebo zase z protisměru, bez blinkru, nedávají přednost. Já nevím, je to vlastně taková jedna z mála věcí, která na té silnici je důležitá, která se řeší. Plus samozřejmě třeba přednost prava, která taky nikomu moc nejde. A přestože to je vlastně taková základní věc, tak se v tom pořád všichni tak nějak prapodivně plácají a moc to nefunguje. A typicky tady z té Jablonecké ulice k nám, k té učebně, k té autoškole, tak tam snad každý den potkám někoho, kdo to prostě vůbec nezvládá. Buď to je doleva z prostředka, nebo asi jde rovně po prostředku. Předjíždí nějak zvláštně, kličkují po té silnici. Já to fakt upřímně nechápu. Netuším. Každopádně tohle tady ještě jednou mělo být vlastně standardní odbočení vlevo, neměl být zásadní problém. Jak víte, i ten řidič potom před námi za chvilku bude vidět, tak vlastně situaci taky úplně nezvládl. To je typické, to, co jim tady mluvím, prostě nějak se tak zvláštně motají po té silnici s řidiči. Já to opravdu nechápu. Nechápu, co na tom je za problém, co na tom pořád všichni řeší a proč to nemůže fungovat v pohodě a nemůže to být dobré. Případně zkuste napsat do komentáře nějaký váš názor na odbočování doleva, vaše zkušenosti. Víte, jo, teď se rozjede, dá blinker a odbočuje vlastně z pravé poloviny doleva. Já to nechápu. My jsme tady jakoby za ním, možná jsme malinko vlevo více než on, ale ne o moc, takže každopádně nebylo to čisté, nebylo to u čáry, mohlo to být provedeno mnohem lépe. Jinak připomínám, že u zkoušky, pokud pojedete jinam, než komisař řekl, tak to není až taková katastrofa, pokud to nebude opakovat. Pokud to bude častěji, tak samozřejmě komisař to vyhodnotí jako nesledování, nevěnování se řízení
A v tom okamžiku tu zkoušku může hodnotit nebrospěr, protože prostě ten člověk musí být ve střehu, musí dávat pozor, a když to je nějaký příkaz včas a srozumitelně, kam má jet, tak ten příkaz musí splnit, protože musí mít představu na tom, co se na té silnici děje a co má sám dělat. Tady můžete vidět, že tohleto místo, to Šaldovo náměstí, samozřejmě občas je trošku ucpané, zase žádné megadrama, teď myslím, že to bylo v tomto týdnu nějaký den, úterý, pondělí, nevím, tak tady byla celá velká fronta. Já si myslím, že ta křižovatka měla nějakou poruchu, nebyla úplně v pořádku, protože tady napravo pro to MHDčko tam skákala pořád, jakoby skákalo volno, ty kuličky byly nad sebou, přesto je tam žádný autobus ani tramvaj nejela. Tady by to mělo být na výzvu, to znamená, oni přijedou, elektronicky si jakoby zařídí volno a potom by měli projet, ale tady skákala pořád napravo volno pro tramvaj a tahle strana, co jen teďka mi, tak byla pořád červená. Bylo to zablokované, netuším, jestli to byla porucha nebo ne. Volal jsem na technické služby, aby to přijeli zkontrolovat. Dneska už v pořádku, tak snad se to vyřešilo. Pokračujeme po hlavní silnici, tady žádný zásadní problém nebyl. Tohle místo zase je takové obecné, tady prostě jezdíme často. Tady by se nikdo nějak zvlášť splést neměl. Víte, že rychlost je docela přiměřená, tam asi není problém. Lehce přes 30 v tomhle místě je v pohodě. Odbočujeme doleva, tady bych to vzal trošku víc ze široka, jsme to malinko řízli, vidíte, že jsme jeli levým kolem na té čáře. Vlastně je to zbytečné, zatáčky se nežijou, není to dobrý nápad. Pokračujeme dál směr Praha, jinak žáci při té zkoušce se často ptají, kam mají jet. Platí jednoduché pravidlo, pokud se nic neříká, máme jet po hlavní silnici nebo rovně. Pokud na té křižovatce nějaký příkaz nebo zákaz, tak se žák neptá, respektuje. A pokud ten komisař ten směr stanoví obecně, jakože na šaldějáku řekne směr Praha Turnov, tak platí do té doby, než řekne něco jiného. Takže tady bychom stále měli jet směr Praha Turnov. Samostatně prokázat sledování značek a samostatnost a orientaci v tom provozu. Tak odbočíme doprava. Tady to pořád probíhalo víceméně jakoby v pořádku. Tam ten čaldiák, dejme tomu, tak nebylo to čisté, a nakonec ten žák tam znamení dal, takže komisař by to asi uznal. Tak, tady zastavíme, což by nebyl problém, ale bohužel se rozjíždíme na dvojku. Vy to už neuvidíte, protože to auto je zastavilo a v okamžiku, kdy ten žák následně pak startuje, tak se ta kamera vypnula. Další kousek nevidíte, teď jsem tu kameru si uvědomil, že je vypnutá, já tak jsem ji zapnul. Jinak v tomto úseku jsme už v minulé zkoušce viděli, že je rychlost 30. Někdo z vás tam v komentáři psal o modré značce, prosím vás, modrá je doporučená rychlost a byla tam přikázaná, respektive zákaz, zákazová značka, nejvyšší dovolená rychlost 30 km v hodině, takže ten úsek kolem té stavby je třicítkový. A my jsme tam opět zase jeli rychle, to znamená asi 35 jsme tam jeli podle tachometru. Bohužel to není vidět, ale já jsem to sledoval pečlivě. Odbočíme doprava. A pokračujeme rovně. Jinak u tohohle auta, pokud dáte trojku toho mého, tak ve své podstatě 25 nedá. Tam je trojka minimálně 30 a spíš 35 a víc. Jedeme docela dobře, tady podle mě zbytečně moc zpomalujeme na tom přejezdu. Tady vidíte, tam žádná auta nejsou, žádný vlak tam není, jako je to v pořádku. My zpomalíme ve své podstatě na jedničku, ne že by úplně chyba, za náma to řidiči nečekají. Já bych tady o 20, plynule, rozhlednu, přesvědčím se, pokračuju. Přes to je, ale nemá smysl z této strany tady dělat harakiri a zpomalovat na 10 km za hodinu. Není to úplně chyba, ale vzhledem k tomu provozu by to mohlo být nebezpečné. Komisař hlásí, že máme na světelné křižovatce obočí doprava a ten žák v tomto místě dává blinker před tou zatáčkou, takže prosím vás, znamení opět musí být včas. Dokud se tomu křižovatku nevidím, tak nedávám znamení. Jo, to by byl zmatek, tady ještě odbočka k tomu hotelu, odbočka doprava a tady je potřeba dát znamení, že odbočujeme vpravo. Takže včas je určitě dobrý nápad, ale i včas musí být rozumný, jo, to je potřeba si uvědomit. Nemůžeme blikat 100 nebo 200 metrů ve městě, to nejde samozřejmě. Když pojedete po dálnici 130, tak možná 200 metrů znamení není špatný nápad před odbočením, ale ve městě je to určitě příliš jakoby brzo, jo, to není dobrý nápad. Tak, tady komisař potom dává příkaz, že na pravé straně je parkoviště, za chvilku ho uvidíte, jestli má ten žák vybrat nějaké vhodné místo, do kterého provede zaparkování pomocí couvání, to znamená podélně k tomu kraji. Když se podíváte na pravé straně, je docela vhodné místo, ještě to bude za chviličku.
Auta stojí dost daleko od sebe. My z nějakého důvodu si nevybíráme tohleto místo tady mezi těmi vozidly, tam vidíte, že jsou dost daleko od sebe. Vypadalo to, že ano, ale nakonec jsme to přejeli. Teď jsme zastavili víceméně skoro a teď jdeme dál do místa, které naopak je malé. To červené auto stojí přes čáru, to modré skoro na čáře, tady nebo to tmavě modré. A dobrá, budíš. Připomínám, že výběr místa je naprosto zásadní. Jestli budete špatné místo, nakonec to nejspíš špatně dopadne. Nebudete s tím mít velké trápení, velkou práci a nakonec to skončí tak, že stejně to bude často neúspěšné. My jsme tam najeli, ten první pokus nebyl úplně vydařený. Bylo to příliš jakoby brzo a to místo prostě bylo malé. To už samo o sobě je dost stresující faktor a já bych se snažil velice pečlivě si vybrat nějaké velké místo, jo, větší, kde prostě je toho prostoru dost. Tam trošku cpeme. Dobrá, víte, jsme úplně jako mimo, víceméně půlku auta jsme, tři čtvrtě auta jsme venku. To není katastrofa, jo. Ten komisař to nehodnotí až tak hrozně, samozřejmě bereme tam nějaký faktor stresu toho, u té zkoušky, je to pochopitelné. A nikdo nečeká, že ten, kdo se do autoškoly přihlásí, že během toho výcviku získá naprosto dokonalé schopnosti v parkování. Tady teď jen trošku do toho modrého auta. Já jsem byl jako lehce jsem jako byl napjatý, jo, řeknu to diplomaticky. Takhle blízko k autu bych nikdy já se nevydával. Já to úplně nechápu, proč to žáci dělají, asi prostě jsou v tom stresu a mají pocit, že to je dobrý nápad, ale jakoby v vozovkách motat si někomu 20 cm u auta, když jsem začátečník, nemám žádné zkušenosti, prostě není to dobrý nápad, není a nikdy nebude. Já jsem tam měl tu nohu tak jakoby připravenou nad těmi pedály a furt jsem si čekal, že to nějak špatně dopadne. Nehodě k tomu, že když děláte zkoušku, byste komisaři měli přesvědčit, že tu situaci máte pod kontrolou. Tohle, když se na to podíváte tím průběhem a tou délkou, to zase tak jako úplně moc nepůsobí. Ale dobrá, budíš. No, já nechci být zase příliš jako příkrý, ale prostě jestli špatně vyberete, tak to pak špatně dopadne. To je v životě tak vždycky. To je právě trošku zajímavý, přestože jdeme relativně blízko u toho auta. Jo, vy to z toho záběru nevidíte, samozřejmě jak jsme blízko u toho auta, že to místo je opravdu krátké a to naše auto není nejkratší, takže jako neúplně dobrá kombinace. Jak však se tam dostáváme, musím říct, že nakonec to vyšlo. Teď je potřeba to opravit, to znamená jet dopředu, plný pravý rejt, jakoby stočit to k tomu chodníku a pak případně ještě malinko vyrovnat. My to sice doprava jakoby stočíme, to je pěkné. Ale kdyby to chtělo, když jsme takhle srovnaní, tak zase mít vyrovnaná kola už a jít víceméně rovně dozadu. Ale bohužel to dělají žáci často, že jako to nedomyslí v úvozovkách a zůstanou stát v půlce té akce, nedotáhnou volant a pak se vlastně vracíme zpátky ve směru, kde jsme přijeli. Teď uvidíte, že dáme zpátečko a se v podstatě pojedeme úplně stejně, jak jsme přijeli, to znamená zase směrem doprava, takže přijde auto zase jede ven, kde už byl. Ten komisař začal být už jako malinko lehce nervóznější z toho, že samozřejmě, jako říkám, nečekají žádné zázraky, ale chtějí vidět, že to prostě funguje. Je trošku tomu žákovi do toho jakoby zasáhl ve smyslu, ne že by pomáhal, to samozřejmě nemůžeme ani my, ani komisař, ale něco ve smyslu, uvědomte si, co chcete udělat, kam chcete dojet, co chcete vymyslet a většinou to v té chvíli toho žáka trkne, že asi to, co dělá, není dobrý nápad. Takže si to uvědomil. A po trošku delším váhání a diskuzi se to podařilo nějakým způsobem vyřešit. Tak konečně jsme srovnaní, víte, bylo to doprava, doleva, volant srovnaný v pořádku. Teď samozřejmě ideálně si trošku couhnout, abychom vyrovnali to auto mezi těmi dvěma vozidly. Tak dobrá, OK. Komisař chce, aby ten žák jakoby tu parkování ukončil, což znamená, že má zajistit vozidlo, zatáhnout ruční brzdu, vyřadit na neutrál a aby ukázal, že jak si je to ukončené a komisař to má ohodnotit. Jo? On třeba se i podívá, otevře si dveře, třeba mrkne se, jak jsme daleko od toho kraje, aby to mohl ohodnotit, jestli to je dobré. A pak, když to je všechno v pořádku, tak hlásí, že máme vyjet. Já žákům říkám v tomto případě, že pokud mají zataženou tu elektrickou parkovací brzdu, takže si mají odbrzdit manuálně předtím, než se rozjedou. Říkám to vždycky na začátku, když to učíme, říkám v okamžiku, kdy vyjíždíte z parkovacího místa, rozjíždíte se z kopce, nerozjíždíte to pod plynem přes tu elektrickou brzdu, je to nebezpečné. My samozřejmě to nerespektujeme tady, to znamená, rozjíždíme se na volnoběh, což na jednu stranu chápu, ale prostě ta brzda se na volnoběh neodbrzdí, technicky to není možné, to auto to nesmí udělat, protože musíte přidat plyn, aby se odbrzdila, je to bezpečnostní pojistka proti náhodnému odbrždění, nechtěnému, třeba tam kolozenová ze spojky. Že my se chceme rozjet, auto samozřejmě drec a zastaví. Pochopitelně, stane se to. Tak ten žák nastartuje, to je v pořádku.
a pokouší se samozřejmě vyřešit tu situaci znova a teď se podívejte, jak to dopadlo. Já jsem musel udělat zásah do té jízdy, poměrně dramatický, bohužel. Nebylo mi to příjemné, bylo mi to líto a byl jsem z toho dost na nervy, ale jak vidíte, jak ten žák se pokoušel rozjet. Já jsem potom do toho auta nasedl a ve své podstatě jsem se z toho místa musel na dvakrát pomocí couvání a točení dostat, takže bylo absolutně vyloučené z tohohle místa vyjet na první pokus, absolutně vyloučené. Já i v tom parkování se učíme, tak jasně radím, že pokud vyjíždíme z toho podélného místa, tak je potřeba si najet dozadu co nejvíc, zatočit a případně si ještě jednou třeba i couvnout, ale minimálně dojet co nejvíc dozadu a vytočit to. My jsme stáli ve své podstatě uprostřed té mezery a ten žák se pokoušel rozjet, takže bohužel jasný zásah do řízení, je mi to líto a zkouška skončila neúspěšně. Tak snad to dopadne příště, mějte se fajn a naschranou.